Tak pozor, a hlavně si nestoupat po tu helikoptéru. Držte si koule! Zdárky, chcánky, dámy a páni! Je tady věc Kong 5, partitura! Co, Steve? Ty tunely, to je peklo. Jsem se poblul teď málem, sorry. Ten je malej, nejde se tam tak akorát. Tvůj penis je malej, piráte! Proč jsi na to moc tlustej, že jo? Drž hubu, vole. Chlap, kterého jsme ztratili na té zatracené francouzské cestě, seržant Marvin Fisher. Dobrý klobec! A-253 je já jsem si uvězněný v téhle vesnici. Je to poblíž oblasti, ve které si vylezl ven z tunelu. Musíme ho dostat zpátky. A to taky uděláme. Tvůj mozek musíme dostat zpátky do tvoje hlavy, ty pyromane. Podle je oblast, kde Steve vylezl z tunelu, plná nepřátel. Používají tu oblast jako základnu, odkud distribuují zbraně a zásoby mezi místní buňky Vietkongu. To mají e-shop asi. Vydáte se tam dneska v noci. No. Nemáme nejnovější mapy oblasti, takže budeš muset použít iniciativu, Steve, a taky nuta. To taky rovnátka na ty svoje zuby. Kus od vesnice. Budete se muset zpět si doplazit a okouknout to místo. Nádherná procházka bažinou a ještě v noci. Ty máš ty zuby zkavíkažené. A vy si ji užijete. Žereš hašlérky a jojo bonbon. Ale Nut říká, že dokáže najít cestu do vesnice. No ten, vole, nevíc to melání. A pokud najdete nějaké Vietkongy, nechte je být. Dobře. Vaším cílem je vesnice. A moment překvapení je pro úspěch naprostá nutnost. Okej, man. Jestli komouši vědí, my jdeme. Zabijou Američan. Dobře. Nut vás zavede. Ty tomu rozumíš? Jakmile se tam dostanete, Crocker a Nut zaujmou pozici na kopci, ze kterého je výhled na vesnici. Z té čváranice pochopím tak, že si kokon možná, ale ne z toho, jak to tam mám obklíčit. Bronson a Hawkins se proplíží nepozorovaně do vesnice. Bronsone, umístíš malou bombu poblíž domu, který používají jako sklad. Hawkinsi, ty najdeš a osvobodíš našeho muže. Jednou. Rozumím. A pak už jenom vypadnete pryč. Jo, Rom. Zóna je poblíž vesnice a Hugh bude oblétávat celou oblast. Mm-hmm. Takže byste se měli dostat ven rychle. Máme také připravenou nějakou leteckou podporu a dělostřelci v plejku budou mít vesnici předem zaměřenou, pokud budete potřebovat nějaký větší ohňostroj. To bude Silváro. Ano, pane, jasný. Dostaneme zpátky celýho, pane. Ne, jasný, vole, po partech, kurva. Nazdar! Jak se tu máme? Hej, co mám dělat? Co mám dělat? Kde mám Meďuško? Kde můj Meďušek? Kde můj Meďušek, dámy a páni? Jak tady nevidím Meďuška? Jak tady nevidím Meďuška, tak cítím ve svojich, vole, spráchnivělých kostech, že dneska zemřu. Hej, kam mám položeného Meďuška, dámy a páni? Víte, kde mám Meďuška? Tady je! Ej, Meďušek můj, moc nešel vidět, on se tady kamufloval jak chameleon. Tak! My se jdeme podívat, to je máme. Co máme za zbraně? Máme u sebe toto, my budeme potřebovat něco s tlumičem, to nám myslím ale dají normálně, jak začneme hrát misi, tak budeme mít vlastní zbraně už nachystané nějaké. Takže dovolte, aby jsem to odstartoval. Válečný zajatec, primárně cíl mise. Nepoblud se do záchodové mise. Najít a zachránit amerického válečného zajace. Zamířit dělostřeleckou a leteckou podporu na vesnici okupovanou Vietkongem. Hrej mi si. Rádi budu hrát, kurva drát. Jdeme na to. Raz, dva, tři, budu čarovat. Rictusem prát. A jsme tady. Všichni v pohodě. Neforte, pošli vrtulník pryč. Pošli ho. Černý jezdřám je tady bahenička. Slyšíte nás příjem? Baheničko, černý jezdřám na příjmu. Už aj venku se nám zetmělo. Že výsadek proběhl v pořádku. Podniku! Baker, příjem! Šťastný a bezpečný let! Šťastný a bezpečný večer přeju všem, kteří se nalodili do našeho brčálníku za rákosníčkem. My jdeme vyhrožovat, teda vyprosťovat našeho přítele ze zrejže. Doslova zrejže. Tak meleme. Upředu! Slyšíš, vole, ty krákorky, jak tady cvrlíkají?
Jestli tam budeš srat, tak ti hodím jednu za krk a jedu do čepice, ty blbe. Jdeme po stopách mladého ledaj kokonuta, který nás vede tímhle brčálníkem. Doufám, že tady na nás někde nevyskočí rákosníček nebo nějaký podobný mulisák. A budeme si užívat v klidu tuhle krásnou noční procházku nádhernou bažinérií. Žáno! Žáno! Zatím se nezastavil pan Kokon. To je dobré znamení, dámy a pánové, to je dobré znamení. No, už jsem vole, nezaklepal na dřevo. A už je to v prdeli. Trošku jsem mrv, nebo čas střelím do spacáku. Na co si kurva bereš spacáky? Plný vole batoh kokotin, kam si vole, jak kdyby na stanovačku, když jdeme jenom vyprostit našeho kamaráda. Hej, dámy a pánové, já nevím, jak ten obraz vidíte, možná vole, když se na tenhle part budete dívat, on je celý pod mě, jo. Takže pokud to chcete nějak aspoň trošku úctihodně vidět, tak je potřeba si doma zasnout, nebo si zalézt aspoň pod duchnu a prdět pod duchnu tady vole s vaším tabletem, nebo chytrým tabletem a telefonem a tydlidohonem a kokotinama. Protože tady je fakt docela tma. Já to možná ještě trošku zesvětlím potom ve stříhacím programu, protože já jsem zkušený stříhač a jezdec a rider, jak už jsem říkal v předešlých partech, a Nutovi se velice daří dneska, dámy a páni, ten stopuje jak hajzo. Co je, blbe? Já čekat na zbytek chlapů, vole, ještě znásilňuju do prdele, nebo co? Kde jsou ti kokoti? Nute, Krokre, Roncne, Teforte, Hornstre. Máme tady celou kru, tady je celá kompletná H1-6. V tvojom klube je tu horko jak v trůbe, tak volaj hasičo. Dívej, jsme tu všetci, ty kokote, tak pokračuj! K bodu pekař, pane Baker. Dáme si potom spolu bake rolls. Já mám nejradši pizzové, pane kokonute. Dáme si pizzové bake rolls nebo rum. Tady je bříza, vole. Vítač Větkou. Hlídač Větkong, kde? Vlast přece měla být čistá. Kde je hlídač Větkong? Nikoho nevidím, brodíme se dál v Uherském Brodě. Já jsem brodmajstr. Pěkně jdeme. Dámy a páni. Tuto misi jsem za mlada dělal velice dlouho, protože když jsem nevěděl pořádně kam mám jít, já se za chvilku na toho kokonuta vyseru a půjdeme si po vlastních stopách asi, protože já už tu misi znám. Ale když jsem to hrál poprvé tady s těma šulinama, tak jsem musel být furt v patách tady toho blba, aby mě vedl, protože jinak jsem nevěděl, kudy mám lézt. Takže to trvalo tak hodinu a půl, než jsme to dohráli. Běž už! My čekáme na ostatní. Radši počkej, se napiju, pak ti tu hlavu, vole, teda flašku rozbiju o hlavu. Venku se nám zetmělo, trošku. Nám to nahrává tady jakože do toho, do brány. A do prdel, teď se střílí. Co se tady střílí? Dej si 20 skurvy synu. Dej si 42 skurvy synu. Po čem tady stříláte? Já nic nevidím, moši! My čekáme na ostatní, tak jak zavolám? Už já ti to dobře, když zavolám! Seržo! No Seržo! Máme rejži? Běž už! Míříme! Za pekařama! Kupit si bake rollsky! Za 14 korun! Když za mladá jsem kupoval bake rollsky, tak stály 14 korun. Teď ty kurvy prodávají za 20 jáše. To je hnus, dámy a páni. Dívej se, kokonut už se zase hýbe pěkně, nádherně. Tady máme nějaké liány, tady se můžeme s Tarzanem klidně, vole, pohupovat. Kokonute, hlavně se hýb, prosím tě, vole. No, já tam vidím nějaké chaty jáše před nama. Tam budu nějací mladí svišťové. Omlouvám se za můj přístup herní, vole, je mě špatně, nejsem profesionální let's player, jsem poloprofesionál. Protáhneme se liánama. Myslím, že tady tyto domečky by se měla si vystřílit. No, co je, vole, co je? Chatrč Větkong? Postavili jsi tady, vole, tržnicu, prodávají tady fejkové vansky, nebo co, Bronxne. Bronxna nechci, já si chci zavolat. Podej mě u tu asistenta, kurva, dělej! Hej, ty vole, nemůžu si jinak nastavit líp audio,
No, no samozřejmě, že jde. Hlas to zřešil naplno. A zvukové efekty si dám trošku asi. Níž? Samlouvám, že s tím teďka hapruju jako jo, ale jedne trošku slyšet ten dubbing. Bahení Liško tady 6. No, se slyším. To nebylo hlášeno, oblast by měla být prázdná. Prozkoumejte ji, ale buďte opatrní, ať nevyvoláte poplach. Příjem. Šestko, tady bahení Liška. Rozumíme, konec. Rozmaríne, ty jsi hrozený kapitán, voják a kokot v jedné osobě, vole. Ty nás pošleš na misi, běžte si hoši na mrdaní bažinérí, vole, probej kroulsky do kantýny. Po cestě, vole, potkáte možná nějaké větkonky, ale nebylo to hlášeno, takže to je mě uprdele, vole. Potom mě zavolejte, když jich potkáte a já budu dělat, že jsou překvapený kokot. Dobře, ti vole, oni už mě předběhli. Jak si to dovolujete? Šuliáni! Má tam vletět, vole, do těch chatrčí a tam vletím, já to vystřílám, mě to nezajímá, kdo tady stanuje. Co tady máte, kurva, nějaké tábořiště? Nějaký Minecraftový kemp tady je? Nebo co? Nic tu není. Prázdný, no, nekecej, vole, to jsem si nevšiml, tady je kánoj. Tady bude nějaký, vole, tento olympionický běh. Kde je ten, vole, co mě má vést? Kokonuté! On sedí tady vzadu, to je kroketák. Krokre, Ronsne, Effort, Onstre. Kluci, Ronsne. Sakra, pracujme trošku. Petinásk, bodu Baker. Prosím tě, udělej to pro mě. Udělej to pro mě, nebo ti do té čepice naseru. Ježišmarja, hoši, vole, vy jste partia. Partia neandrtálců. Vy se nehodíte, vole, do vietnamské války, vy se hodíte do pravěku, abyste lovili tak možná, vole, mamuta. Místo nějakých Vietnamců. Jste blbí nebo co? Já jsem hráč, to jsem vám už řekl milionkrát, ale musím to opakovat stále dokola, jak Jolanda, vole, svoje věštící, vole, skilly. Co je nás? My jdem dál, my všichni tady, že ty kokote, my jsme tady všetci napojení úspěšně, vole, tak prosím tě pokračuj. Já čekat na zbytek chlapů. Na zdravíčko. Na zdraví, ježišmarja, vrch nějak mě ujebal na zem. Venku nám najebalo sněhu, svítí mě slunko, vole, do monitoru, vidím na to kokot, ale pokračujeme. Už to slunko totiž vylezlo, už zase zalezlo, no tak super. To je bída. Nevyspytatelné počasí. Co to tady je za halůzky? Kde je měsíc? Je tady úplněk, já se proměním ve vlkodlaka a kůsnu tě do prdele, jestli mě nepovedeš dobře, ty blbe. Dámy a pánové, já se radši pro jistotu budu držet dneska ledaj kokonuta a jde tam jistě pěkně celistvá, jde plnáci, užijeme s plnými doušky, jak já si tady s plnými doušky užívám, tady tento rumíř. Nebudu ho předbíhat, seru na to, protože já pořádně teďka nevím, kudy mám máme jít. Já jsem to zapomněl po těch letech, já jsem to dlouho nehrál. Kde jsou zbytek chlapů? Zbytek chlapů se za náma brodí, mají mokré ponožky, kdo to potom bude sušit, ty šuline? To jsme nemohli někde po souši, ty teplouši. Tady, tam chodí ty vole, tam chodí nějaký vodník. Dívej. No, a co jako, vole, co se otáčáš na mě? Přílej ty, debile! Já si nebudu plýtovat náboje. Dej si 20, skurk si. Dej si 20! Brácho. Měním zásobník! Měním zásobník, vyměň si mozek, vole, aby jsi přemýšlel. Mám to tam i vystřílat, já to drbu dám, já pánové, já tam vletím tady na ten vor, nebo co to je za přístaviště, skurvené, a ukážu vám, jak to tady chodí! Tady v té mrákozi! Kde je ten skurvený rákostíček, co se mnou měl problém? Bum, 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 uděláme. Nazdár, co je? Vyveď nás z týhle zasraný baži. To říkám asi po páté. Ano, trumci, vyříme na bod Baker. Tak prosím, bejkrujeme, brejkujeme, já jsem brejkař. Klidně ti tady zabrejkuju, vole. Hlavně mě prosím tě doveď na bod Baker, kde budeme vysvobozovat našeho dlouhoprstého banditu, a.k.a. Marva. A jestli mě nasereš, tak ti seberu tu kudlu, otupím to o první kameň, co tady najdu. Potom si ho běž nechat brusit, ty blbe. Za penízky. Já ti ho brusit nebudu. Šuline. Hoši, jak se vám jde ve vodě, vole?
Máte mokré vajíca? To já vždycky nenávidím, když mám jít se koupat do rybníku nebo do skurveného bazénu. Namočit si vajíca. Když si namočíte vajíca, to je nejhorší. Do té studené vody. Co čumíš? Na co zas čekáš? Kurva už! Tady je naše crew, brácho, tak pokračuj. Tady vidím nějaké zábradlíčka, tady bude rušno, pane kokonute. Doufám, že máte nabito a nemáčáš to tady v té vole brčálníku, protože jestli ti to zrezne, tak zastřelíš možná tak žabí kuka nějakého. A už se jebe, už se jebe. Buď tak hodný, nebo ti střelím do ucha. No nečum, jedeme, kurva. Střílí se tady hoši, já dám rozkaz, agresivní mod. Jak se to dělá? Jdeme, chlapi! Jdeme! Palte bez velení! Palte bez velení, palte do všeho, co uvidíte, vole, co se pone, já už vidím nějakou šulínka. A ah, netrefil jsem se. Střelil jsem akurát do vody, já tam naletím normálně natvrdo, já se s tím drbat nebudu. Ah! Ježišmarja! Tak to dovolte, aby jsem se tady skrčil za rákosí. Kurva, kurva, ne, nelehaj si, chci se utopit. Ty vole, jak se stoupá. Tak, dobré, dobré, dobré. Musím doplnit tekutiny. Počkám, až to tady těch žuliny vystřílejí za mě. Na radaru se ani neukazuje žádná červená tečka, tak jak je to možný. Co tady furt chodíš dokola jak pešek okolo, kurva? Potřebujeme střílet! Blbe! Dělej! Hoši, vy jste posraní? Vy jste si nasrali do těch rybářských klobůků, nebo co, kurva? Nebo do čutory sa zvýchcal. Potřebujeme to tady vyzabíjet, vykilit. Tak správně, jak se hovorí gamersky. Nic, naběhnu tam já. Dobrou noc, parchante. Zaplav si pěkně na kraula nebo na žabičku, vole. Krásná zelená vodička, splývám jako žabička. Kam jdeš? Na nákupy? Nebo zasadit rýžu? Ježišmarja, tady je ale rušno, dámy a pánové. Tady je rušno. Tady co tam je? To je nějaké staveniště, já to si pamatuju. Tady mají takový přístav. Takové přístaviště, jak chodí na Primě nebo kde, já jsem to v životě neviděl. Ale tady jakýsi přístav. Tady je kánoj, zase. Co tady se vystavuješ? Střelím tě do tesílky, vole, nebo co to máš? Ty tady děláš co, vole, za gymnastické, vole, orgie. Bumo. Úplně na pohodu to tady vyzabíjám s tím tlumičem. Kam jdeš? Na houby? Jak slunce seno? A velebný pane, na houby, kurva, žádný nerostou. Je, a už se jde volat. Já jsem skapalnil, nevadí. Palte do něj! Do plechovýho hajzla! Co se tam, vole, krútíš, jak krůta? Chceš poznat mého kamaráda kokonuta? Ty vole! Kurva, hoši, takže byste mě pomohli! Do prdele, Tome! Kde je ten? Do prdele, zase se střílá, tak... Jak mám tady, kurva, člověk telefonovat, když po mě po někdo střílá? Co by vám, vole, na to řekli, vole, doma? Že jdeš po ulici? Chceš si zatelefonovat? A do toho začne na tebe střílet někdo. Kde je, vole? Tady jsi, dej mě to. Jo, něco se nedá si, tak teď jsme měli volat. No, ty už jsem. Jdeš mrtvé. Drž rypák, volám. Vypadá to jako by tady chceš pomoct. Pahení Liško, tady šestka. Pokračujte podle plánu. Příjem. Šestko, pahení Liška rozumí a končí. Bahení Liška Bystrouška, vole, se loučí s panem Rozmarínem, který doma sedí na prdeli, žere tam marshmallowny značky Jojo, drbe se na své levé kouly, protože pravou nemá a rozdává rozkazy, ty kurevníče. Co chceš po mně? Hoši, ale vás tady je. Ty vole, to je nadílka toto, tomu říkám nadílka. Mikuláš už sice byl, ale tady se naděluje furt. Kdo tady ještě střílel? Mezi těma stromama tam někdo srál. Někdo tady pokládal kabeláš. Už se po něm zaprášilo. Já se musím zase radši stáhnout. Já se stáhnu jak předkoška.
A pěkně to tady ohlídám. Tam se drbe cosi na stromě, no to je nějaká chyba grafiky. Pane bože, fungujte se mnou! Prostřílim ti prdel zmrde! To jsou zvědavý! Před! Před! Hoši! Svině komouške, kde jste? Další! Další, kde? Nevidím nic! Jsou slepý, vole, jak náboje, vole, kokonutové. Nuté. Vyveď nás z téhle zasraný bažiny. Budeš tak hodný. Co se točíš a kača v šepici, kurva? Už ti to říkám po desáté. Hyb se trošku, nebo ti naseru do klobouku. Doktor tady, vole, kroketák říkal, že někomu úplně něco rozstřílí, vole. Ty tak možná rozstřílíš někomu rádio, vole. Ale pochybuju, že se trefíš do nějakého tady, vole, našeho protiútočníka. Kde jste všetci? Honstre! Jste se rozstřílili, já nevím kam mám jít. Do prdele, Tome! Tohle jsou přece americké... Dobře, rozumíme si. Tohle jsou přece americké závody. Kdo tady na mě kde střílel, já nic nevidím, vole. Točí se mě hlava. Jak kdyby se mě zapojezl... Trefil jsem. Nebo ne? Tak pojďte si pro mě! Děkuju, kroketáčku. Jsi zkušený jezdec? Stejně. Rotnrou, nevím, co to znamená, ale poli mě prdel, jo. Potřebujeme se dostat, ty blbe, na to letiště, vole, na Ruzini, tam, kam k nám přistane potom helikoptéra, až dokončíme misi. Kupředu. Ty jsem slyšel jako žabí kuka, jak tady, vole, zavibroval. My jdem dál, až my a vypijeme rumy. To je zase jednou za trest mise, pane kokonute. Už jsem to tady všecko vybil za vás, i když teda nemůžu zas, vole, úplně vás tady hamotit, protože jsem slyšel i pár výstřelů od mé crew, která tady, vole, se taky postarala o pár smrtí. Kde to je, vole, kam zase zmizel? On se rozběhl. No tady jsou náci. Ježišmarja, tak tam je hodně. Kryjte se, já tam honím graniáš. Bacha, házím granát! Hop! Chytejte! Trefil jsem někého aspoň, myslím, že ne, vole. Týpek tady kolem toho normálně proběhl. Ustřelilo mu to prdel, ale fungoval dál ve své, vole, prospěšné misi, kurva! Do prdele, ne! F5, honem kluži. Kde jste, kluci? Já potřebuji vyléčit, já potřebuji pomoc. Teď už nejsou takový machýrek. Kde je doktor? Zkus mířit a nebudeš potřebovat... Drž lipák, nebo, vole, zamířím na tebe a poletíš do prdele. Jejich vesnice by měla být dost velký kus před náma. Řekl bych, že tady jsme na chvilku v bezpečí. Jo, tady, vole. Nad hlavou mě lítá, vole, kulka zleva zprava, vole. Jsou polomrtvý kokot, ale tady jsme v bezpečí, jasný, vole, ty jsi to dobře zhodnotil, já tam naběhnu, mě to nezajímá, já jsem vyléčený, já jsem doktor Crocker, vole. To bolelo! Trefil jsi mi koleno, ty vemeno, do hlavy, do frňáku, do riflí, vole, rifla maťa strefím všetkým, co chceš. Nute, Crockere, Ron, Deforte. Haló? Hlaste se na nástupu! Dík, vole, dnešní hodiny, nazdár! Jdeme dom, konec tělocviku, kokoti! Dělej už! A mrv sa trošku, vole, v těch tvojich posraných kalhotkách! Tady za chvilku už musí být východ a bude tam loading obrazovka a potom vylezeme. Já vám to říkat nebudu. Mí blízko. Prolezem tady ten mikšový a my uvědkom k vesnice. Mikšový prolezeme, koupíme si tepláky. Za dvě pade. Kde je to křoví? Já to najdu až sám aj bez křovinořezu. Tady to je to křoví, je to ono. Je to doma! Teď se budeme nacházet už velice blízko. To já jsem koko zvědavý, jak to já zdolám, vole. Dámy a páni, mějte se mnou zkušenost, tady bude asi dost střihů. Komuši blízko. A jeden dement je tady blízko, jmenuje se Ledaj Kokonut, ty šoure. Kam mám zavolat zase, co otravujete, kurva? Šestko, tady bahení liška. Slyšíte nás? Příjem. Tady šestka, slyšíme vás, liško. Jaká je situace? Příjem. Jsou ožrali jak hajzl? Baker, pokračujeme podle plánu. Příjem. A jdeme pro Bakerolsky.
Tady šestka, dobře, Liško. Pamatuj na to, že pokud vás nepřítel objeví, zabije našeho muže. Hovno! Nesmí vás objevit, rozumíš? Příjem! Tady bahení Liška, rozumím, šestko. Budeme jako duchové. Bahení Liška, konec. To jo, to budeme jak duchové, vole, já budu, vole, jak pstruhové. Já se dneska utopím v alkoholickém nápoju jak pstruh. Já v tom budu plavat jak pstruž. Nic, nemůžem volat jazykolami, čus. Veď nás na přistávací zónu nad vesnicí. Dělej ty blbe. A buď opatrný, nesmí nás objevit. No. nesmí nás nikdo objevit. Hlavně, že před keřem přestřelka jak hajzl, jak western, vole, málem tam, vole, doletěl, vole, tento Indiana Jones, vole, se svým lasem. Střílelo se, bouchalo se granáty, vole, petardy, vole, Maggie, vole, rachejtle, ohňostroje. Ale za keřem už to nikdo neslyšel a teď nás nesmí nikdo objevit. Dobře. Co to je za lustr tady? Tam je nějaký pavuk vyjebaný. Ježišmarja. Vypadá jak pavučinka, ale to není pavučinka. Nazdar, piráte! Hoši, vole, my dneska jdeme na mision, víte o tem? Bando jedna, kde je ten blbec? On se rozběhl, že se rozběhl? Ježišmarja. Kam se ztratil? No, kde je to vajzl, teď ho ztratím a už se tam neukážu. Doufám, tady není pastička někde. Kam zdrhal? A jsem sám. Hoši! Ztratil jsem se, já jsem Karkulka. Tady je ten blbec. Pokračuj tiše na pozici nad vesnicí. Dělej! Mrv se trošku, vole. Protože jdem zachránit Marva. Je tam Marv. Kde to je? Ukaž mě, neumě nasměruj ty. Tudy má, nebo tudy má, ty nevím. Ne, tam je vesnice, tam ne. Do vesnice ještě nejdeme, potřebujeme vylézt prva na vrch, no tady má to. Já tam naběhnu už dopředu, já se s týma drbat nebudu s týma šulinama. Hrknu si trošku do krkavky. A jdeme! Tady budeme muset zneškodnit dva naše dva nepřátele, ale na to si musím ještě počkat s kokonutem. Nute, krokre, roncne, de forte, onstre. Nuté, krokré, roncné, deforte, hornstré. Pojďte! Nástup! Poplach! A už jich vidím, dívej, tam hen. Ty bude muset neškodnit, promluv. Nuté, veď nás k cíli. Kokote. Ano. Dělej, už jsme tady, vole, řekni to, že musíme zničit. Ježíš, hoši, co zas děláte? Vy se jebete navzájem, honíte si perka do křížku, nebo kurva co? Moc, pozor, nepřítel, do něj! Myslím, ty jsi kokot. Ty jsi kokot. Ty vole, jeden říká, že má být potichu a druhý říká, že musíme potichu zneškodnit. Teda nahlas, vole. Dívej, vole. Takto si je potřeba si lehnout. Tak kde za mnou ten kokot? Zmrdi zasraný. Já ti dám. Tak já to mám zneškodnit asi sám. Já toho kokonuta seru, já to zneškodním sám. Dívej, tady stojí jeden. Jestli si nevšimne, tak je to v prdeli, já si to radši savenu. Já to nebudu riskantovat. Dívej, tady je jeden, hned druhý. Vpravo, vlevo, vidíš to? Tak. Do prdele. Šlo to jako po másle. Rama crème bonjour, máslo jak hajzl, pomazánkové. Kde jste? Máme hotovo, máme vylíčeno, máme zalíčeno, a co teď? Teď se bude volat, tuším. Nebo ne, nebo co, vole, běháte tady, kurva, hrajete na skovku, nebo na hoňku, nebo černá ruka, kdo z vás hral černou ruku? Čím víc ty vystřílíš, tím míň já ponesu. Čím víc ty budeš držet hubu, tím já budu mít menší nervy, ty Bronx na jeden. Kdo z vás hral černou ruku? Napište mi do komentáře, ať se s tím nepářem. Tady je ta vesnice. Binakulár, kukám na to, čekuj. Je tam ten Raiden. Bo. Ty vole, venku je sníh. Jebe sníh venku. To je tam chrápe, nachcaný jak... Takže celý tábor hlídají tři komanči. U ohniště sedí nic. Kolem ohně sedí parta ryžožroutů. Dobrý plamen. A v chatrčích spí pár dalších. Všecko zabijem.
Není problém. Tamhle je náš muž. Tam je. V kleci jak opice. Až se přiblížím, dám signál Bronsnovi a on vyhodí do luftu jednu chatrč. Luftwaffe? Jakmile vyvoláme paniku, popadnu našeho kluka a pomažeme odtamtud, jako by nám za prdelí hořelo. Tak já na to popadnu lahev, aby se nám zadařilo. Dej je, telefon! Radisto! Tady bájení liška. Jsme na bodě Baker. Všechno jde podle plánu. Ať se vážka a drak připraví. Příjem. Bahení liško, tady šestka. Potvrzují vzdušnou podporu. Hodně štěstí, kluci. Příjem. Šestko, tady bahení liška. O nás se nebojte. Konec. Hodně sebejistý, bráško. Bastardi, party právě začíná. Jdeme. Party už skončila, ty šoure. Hej, hoši, dámy a páni. Ty tady budeš jako čumět, nebo? Já nejdu tudy. Já nejdu tudy. Já ne, vole, já mám nasrané v monterkách, vole, já nebudu střílet, já se budu jenom dívat, vzbít na kulárama na očách, nebo co? Kurva! To jsi, vole, říkáš bojovník? Ty kudlanko, vole, nábožná, vole, hlavně, že máš kudlanku a nejdeš se mnou střílet? Tady důle? Jsi blbý, nebo co? Já nejdu tudy. Dívejte se na mě, paní, já to mám zažité už od malička, že vždycky jsem tam šel tudy, Mato, dívej, tady se sklůznu. Sice to ubere trošku života. Pro jistotu dáme saving gaming. Seru na těch šulinů, co ty to obcházali, tu obkliku. A já se tam doplazím tudy, Mato. Každopádně musíme být velice potichu. Nesmím nám ani z prdele ujít jeden prdík. Protože jinak by nás odhalili ty kurvy. Dívej se, jak to tady obcházají. To jsem asi posral. Neposral, on pokračuje dál, tak to... Ne, Baudo! Baudo, já tady nejsu! Nevyrušil jsem, já ne... Podařilo se ti osvobodit zajatce. Jo, jasný, bráško, úplně, vole, se něho podařil. To jsou kokonutí. No nic, já to mám naštěstí save, nebojte se! Nemějte obavy, já se tady, vole, já jsem pohádka z mechu a kapradí, dívej se na to, tady se proplazím skrz ty skurveniny. Skrz ty pojebané kopřivy, sice budu mít dokoprtlené ruky, nohy, vole, ale to je fuk. Kde je ta, vole, zasraná klícka? Jo, tady. Tak pojď. Aha, trošku bugatka. Tak nevím teďka. Bodom můj zajímu, no, no, vole, prodáme tepláky za 300 OK, pojď rychle se mnou, musíme vypadnout. Čus, čus, pojď ty blbe, dělej! Zavřený v kleci jak nějaký hroch, vole, v zlokoutku do prdele, zdráme pryč. Tady bude naše H1-6 crew legendárna, která pošle, vole, výstřelky do tmy. Ježišmar, já jsem tam někde zapomněl. Kryju tě, brácho, kryjeme si chrbat, brat, tomu ver. Kde je moje crew? Vysvobodil jsem ho, tak jsem vám to ukázal, jakým stylem jsem to dělal já, tady je to je. No, mám ho, tady! Ježišmarja, kam zase utěkáte? Pane bože, nazarecký, vole, na křížu pověsený za šulina, vole. No, tady je vysvobozený, marv! Proč jsi zouval boty, blázne? Hej, proč vypadáš jako škubaný kuře? Hej, Bronxne. Nevím, jdeme na tu přistávací plochu, nevím, proč se tady neukazuje vysílačka, teď by se měla ukázat vysílačka, ale neukázala se, tak se na to můžu vysrát, jdeme na vrch. Pojďte všetci pěkně se mnou. Je, tady nějaké květiny. Tak nevím, co mám dělat. Ta hra, jo, jdou se mnou, dobrý to je. Na zdraví, na Marva vysvobozeného, dobrý sujezdec. Děkuju. Neprší tady, sněží. Vidím vás. Kde? Jaká je situace? Příjem. Samý kokot je tady. Bahení liška. Ztratili jsme kontakt s nepřítelem. Okamžitě potřebujeme vyzvednout. Příjem. Bahení liško, rudá váška jde na přistání. Konec. To dopadne.
Jestli jste vypili, vole, v té helikoptéře tolik co já, tak to dopadne, vole, tady budete přistávat do kapradí. Pohádky z mechu a kapradí. To mi nevadí. Kluci. Důležité je se... Tak pozor. A hlavně si nestoupat po tu helikoptéru. Ahoj! Ich heiße Peter and I spielen Vietcong, but Vietcong is fucking Bugatti game and angry me very very much, kurva, pizda, hajzl, sráč. Pojď ty blbe! Zdrej! Maudo! Zdrej! Kurva! Pizda. Já se poseru. Barele pojebané tady. Jakási klícka. V ní, vole, čupí a sere nějaký hajzlát, kterého mám já vysvobodit. Fakt, vole, by mě zajímalo, jestli v té válce ve Vietnamu ti Američani byli tak obětaví, že nasadili, vole, celou H1-6 kvůli tomu, aby vysvobodili jednoho šulina, vole. Mě fakt... Pojď ty blbe! Musíme zmizet. Uáááá, vole, to je sranda, jsou opičí muž. Co chrápeš, dechni! Kurva! Co máš co chrápat, když já ti tady, ježišmarja, vysvobozuju, vole, to je hoto. Zajatce. Oni ho zastřelijou zase, že ho zastřelijou toho šulina. Proč se mu nedal zbraň? Proč to tam nenakonfigurovali, vole, že mu mám dát zbraň? Hotovo. Pojďte vy šulini, na přistávačku, tudy má. Já to tady znám, já už jsou ostřílený docela, vole. Už jsem tady jednou nebo, vole, dvakrát možná byl, kluci. Blbý. Knute? Krokre, Ronsne, Deforte, Ornstre. Hezký Ognostroj, co ty na to, Hawkinsi? No to byl náhravný Ognostroj, to bylo jak na Millennium 2000, vole, sice jsem nic neviděl. Si budeš stát zase tady. S týma zelenýma vlasama tupýma, vole, ochcanýma. Co je? Aha, jo, aha, tady bude přestřelka teďka, jako jo, ještě na závěr. Nemám problém s nikým a s ničím, hoši. Všechny s ničím. Nemám... Všichni jsou mrtví, prej, už dobře. Nemám problém s nikým a s ničím, všechny tady zničím. A potom se na ně i vychčím! Dívej se na toho krokodýla, krokantilo jak hajzl. Šuline, drž rypák a vmíř, vole, dobře. Nastupte si, hoši, nebo vás postřílám tady na závěr. Dělejte, nastupte, nebo, vole, já dám krycí palbu tady do pařezu, vole, sice nevím, na co stříláte. Bahení liško, tady je drak jedna. Drak! Tady bahení liško. Tyhle, tam je sníhu jak hajzl. Vítejte, draci. Už jsme pryč. Pusťte se do toho, oslavy můžou začít. Příjem. Silváro! Tady je drak, poprkuje bahení liško. Trochu je opečeme. Konec. Já si to taky opeču, jak špekáček, ty šoure. Dámy a páni! Peťko Games to opět zvládnul. Já vám děkuji za pozornost, že jste vydrželi u tohle dalšího skurveneckého dílu a u mého vypitého, nechutného, plesnivého rypáku. V popisku máte Facebooky, Instagramy, vole, Twittery. Na Twitteru mám tak málo sledovačů, že to je až hamba, vole, tak mě dejte follow na Twitter, prosím vás. Já mám tam docela zajímavé příspěvečky. Každopádně na zdravíčko, zdravím do Slevomatu ještě. Rumíky posílají každý weekend, teda každý měsíc. Pro další part 3555 lajčíkov. Já se jdu vyblůd a spat, takže čus, nus, kundus, pitikundus, kaktus, ubrus, nachcaný jsou jak rus.